dámy a pánové, tady na ministerstvu zdravotnictví. Dobrý den také divákům ČT24. Scházíme se tady na tiskovém briefingu při příležitosti uvedení do funkce nového ministra zdravotnictví. Hlavní aktéry nemusím představovat, přesto to udělám. Premiér České republiky Bohuslav Sobotka. Dobrý den. A nový ministr zdravotnictví Miloslav Ludvík. Dobrý premiére, den. Máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi několik poznámek na okraj jmenování nového člena vlády, nového ministra zdravotnictví. Jak jistě víte, tak zdravotnictví patří ke klíčovým prioritám naší vlády. Od samého počátku jsme se rozhodli, že zdravotnictví budeme věnovat v politice vlády zvýšenou pozornost, nejenom pokud je o legislativní změny, ale také o vytvoření dostatečného rozpočtového prostoru pro to, aby se české zdravotnictví finančně stabilizovalo. To, co je pro vládu naprosto klíčové, je zajistit každému občanovi České republiky dostupnou kvalitní zdravotní péči. To, co je pro nás naprosto klíčové v této vládě, je zabránit tomu, co se odehrávalo v minulosti, různým pokusům o plíživou privatizaci poskytování zdravotní péče v naší zemi. Naším cílem je zdravotnictví stabilizovat a konsolidovat. My jsme před malou chvíli se sešli s panem ministrem Němečkem a také s širším vedením ministerstva zdravotnictví. Bylo to předávání rezortu přátelské. Já chci poděkovat panu ministrovi Němečkovi, který dnešní dnem končí ve funkci ministra zdravotnictví, za spolupráci, která trvala téměř 3 roky. Myslím si, že se mu podařilo během tohoto období splnit významnou část vládního programu, splnit řadu věcí, se kterými jsme přicházeli do této koaliční vlády. Já jsem rád, že se podařilo zdravotnictví finančně stabilizovat. Jsem rád, že se podařilo vytvořit prostor pro celkem už 3. postupné zvýšení tarifních platů, zejména pokud jde o sestry v nemocnicích a pokud jde o lékaře v nemocnicích. Podařilo se také splnit a současně profinancovat důležité opatření, kterým bylo zrušení drtivé většiny regulačních poplatků, které platili pacienti ještě před nástupem této vlády u lékaře a které platili v nemocnicích. Jsem také rád, že se podařilo snížit daň z přidané hodnoty u léků a podařilo se také zahájit významný legislativní proces u celé řady změn zákonů, které se týkají budoucího personálního zajištění vůbec poskytování zdravotní péče v naší zemi. Udělali se také významné kroky k posílení transparentnosti, pokud jde o financování zdravotní péče v naší zemi. Nastupuje nový ministr zdravotnictví. Cílem této změny, ke které jsem se rozhodl jako předseda vlády a současně také jako předseda sociální demokracie, bylo dodat rezortu novou energii, postavit tedy nového čerstvého běžce do finále, které je před námi. Zbývá 11 měsíců této vlády a bych byl velice rád, kdyby ministerstvo zdravotnictví fungovalo naplno, kdyby nový ministr přišel s novou energií, s novým elánem, také s novými nápady na to, jak zajistit pro pacienty zdůrazňuji, co největší komfort z pohledu poskytování zdravotní péče, co největší kvalitu poskytované zdravotní péče, aniž by se zvyšovala spoluúčast pacientů, aniž by se jakýmkoliv způsobem znepřístupňovala zdravotní péče u nás. Mluvili jsme s panem ministrem Ludvíkem, který dnes tedy převzal jmenovací dekret od prezidenta republiky o těch klíčových prioritách, které je potřeba ještě dotáhnout do konce během následujících 11 měsíců. Já bych chtěl zmínit alespoň některé z nich přece jenom o něco podrobněji. Jak už jsem řekl, byla zahájena významná stabilizace rezortu zdravotnictví. Čeká nás teď diskuze o rozpočtu na rok 2018. Naše vláda bude ještě schvalovat návrh zákona o státním rozpočtu na rok 2018, včetně rozpočtového výhledu. A důležitým úkolem pro pana ministra bude zajistit dostatek finančních prostředků na financování zdravotní péče v naší zemi, tak, aby se nemusela zvyšovat spoluúčast pacientů a současně byl vytvořen dostatečný prostor pro další růst platů sester a lékařů v nemocnicích. Naším společným cílem je, aby i v roce 2018 vzrostly tarifní platy lékařů a sester v nemocnicích o 10%, tak, jak to bylo již zajištěno k 1. lednu roku 2017. Bude důležité dotáhnout do konce prosazení zákona o veřejných neziskových zdravotnických zařízeních.
je důležité dotáhnout do konce legislativu, která se týká reformy vzdělávání lékařů a reformy vzdělávání zdravotních sester. Chci po panu ministrovi, aby využil ještě ten měsíc, který zbývá do konce letošního roku, aby zkontroloval a prověřil a zajistil, že od 1. ledna příštího roku bude bezproblémově poskytována letecká záchranná zdravotní služba ve všech regionech České republiky. Jak jistě víte, my jsme museli vzhledem k tomu, že smlouvy končí na konci letošního roku, přesoutěžit poskytovatele letecké záchranné služby a teď je důležité, aby tedy na základě výsledku těchto soutěží bylo garantováno, že letecká záchranná služba bude po 1. lednu fungovat ve všech regionech ke spokojenosti pacientů a ke spokojenosti samozřejmě lékařů a lékařského personálu. Zákon, který leží v poslanecké sněmovně už napodruhé, asi všichni víte, o jaký se jedná, je to protikuřácký zákon, jedna z priorit nového ministra zdravotnictví. Chceme ten zákon dotáhnout, schválit ho do konce volebního období, udělat ten reparát, ten první pokus se koalici vůbec nepovedl, já bych byl velice rád, kdyby napodruhé se podařilo minimálně koaličními hlasy protikuřácký zákon prosadit. Máme poslední věc, kterou bych chtěl zmínit. Ve vládě nás čeká projednávání zákona, který bude řešit pravidelnou valorizaci plateb státu za jeho pojištěnce. To je zákon, který pro běžného občana není příliš srozumitelný, ale myslím si, že výrazně může ovlivnit život každého člověka v naší zemi, prostě proto, že tento mechanismus, pokud se nám ho podaří prosadit, tak umožní, aby každý rok vláda zvyšovala obligatorně, povinně, bez ohledu na to, jestli ta vláda bude pravicová nebo levicová, povinně zvyšovala platby za státní pojištěnce, valorizovala tyto platby, což by mělo přispět k tomu, aby se snížil tlak na zvyšování hotovostních plateb, včetně třeba i spoluúčasti, pokud jde o platby za léky. Takže je to důležité pro občany v naší zemi z hlediska zajištění dostupnosti zdravotní péče a my se pokusíme tento zákon v koaliční vládě prosadit a pak ještě tedy stihnout legislativní proces na půdě poslanecké sněmovny. Tolik tedy hlavní úkoly, které mám pro nového ministra zdravotnictví. Chci mu ještě jednou popřát hodně štěstí, hodně sil, hodně odvahy. To prostředí není jednoduché a zejména bych mu chtěl popřát hodně sil v plnění toho jeho předsevzetí, že toto ministerstvo, kde se dnes nacházíme, bude ministerstvem pacientů a že toto ministerstvo, kde se dnes nacházíme, bude jednoznačně bránit pokusům o to zprivatizovat naše zdravotnictví, vysávat peníze ze zdravotní péče, které by měly být určeny na zdravotní péči ve prospěch soukromých zisků. Děkuji. Děkuji panu premiérovi a předám slovo nesmenovanému ministrovi. Dámy a pánové, dobrý den. Nastupuji do rozjetého vlaku, velmi rozjetého vlaku, který už se blíží závěrečné stanici, ale nastupuji do vlaku, který jede určitým směrem a já ten směr rozhodně hodlám ctít. Na tomto ministerstvu nejsem poprvé. Za těch 16 let, co do této budovy chodím, tak ji znám velmi dobře zevnitř, takže mou výhodou je, že se asi nemusím příliš dlouho rozlížet a rovnou můžu začít řešit problém, když valná většina se mě od začátku týkala, u jejich řešení jsem i byl, takže nemyslím si, že by bylo velkým problémem se velmi rychle zorientovat v problematice. Mám v podstatě 5 základních bodů, které chci jako minister řešit. První jsou akutní problémy rezortu, to, co říkal pan premiér, letecká záchranná služba. Druhý problém, akutní nedostatek sester v lůžkové péči. Třetím problémem, který je tady k řešení a musíme se na nějakým způsobem podívat, jsou problémy kolem vojenské zdravotní pojišťovny. Druhý velký okruh je legislativa, to, co říkal pan premiér, zákon o vzdělávání lékařů 95, zákon o vzdělávání lékařů 96, protikuřácký zákon, příprava valorizace za plateb za státní pojištěnce. Další záležitostí, o které jsme mluvili dnes s panem prezidentem, je příprava a pokud možno snaha o rychle pro prosazení zákona o dlouhodobé a paliativní péči, které by se měla týkat i hospicové péče. Třetí velkou věcí, kterou určitě budu mít za úkol, kterou se budu snažit udělat, je oddělit systém DRG, čili systém financování péče od tlaku různých lobbystických skupin. Mým úkolem tady jednoznačně bude postavit čínskou zeď mezi tím, kdo ty peníze chce a mezi tím, kdo určuje, nebo kdo přesně stanovuje, jak by ty peníze měly jít. Čtvrtým mým úkolem je udělat z tohoto opravdu ministerstvo pacientů. Jeden z mých náměstků bude mít přímo za úkol
realizovat záležitosti týkající se pacientů, pacientských organizací, zajištění legislativního zakotvení práv pacientů do celého systému. Pátým úkolem, který si kladu a který znám velmi dobře, to je odpapírování zdravotnictví, protože ta papírová lavina, která se dneska na zdravotníky řítí, je tak strašlivá, že dneska je důležitější papír než pacient a to prostě musí skončit. Se musíme vrátit k tomu, že pacient a vyléčený pacient pro nás rozhodně důležitější než vyléčený papír. Dámy a pánové, to je 5 hlavních priorit a určitě vám budu dále k dispozici. Děkuji panu ministrovi a protože máme časový skluz, tak požádám pouze o 3 dotazy a jenom k tématu výjmenování. Prosím. Pane ministře, já jsem se chtěl zeptat, my jsme od úst pana premiéra už slyšeli nějaké úkoly, priority vlády, kterých se máte držet. Jsou už teďka nějaké způsoby a kroky, které byste chtěl změnit na těch jednotlivých oblastech, které doteď dělal předchozí ministr a vy s tím způsobem u nějaké oblasti nesouhlasíte? Já si nemyslím. Já si myslím, že to, co jsem říkal, tam máte jednu část priorit legislativních a tam je jednoznačně vše v nějakém procesu. Nová věc může být ten zákon o té dlouhodobé a paliativní péči. Takže legislativní otázky, pak jsou tady operativní otázky řízení ministerstva, je to 11 měsíců, takže větší část mých úkolů bude exekutivní. To, co jsem říkal, letecká záchranka, tam v této chvíli máme určitý problém v Ústeckém kraji, kde to ÚOHS zatím zastavil, takže o tom se určitě budu bavit a další problémy, stabilizovat tu situaci vojenské zdravotní pojišťovně a můj osobní problém, který znám, vlastně ještě dneska ráno jsem ho řešil, akutní nedostatek sester. Tak, děkuji, Česká televize. Den, pane ministře, já se chci zeptat na dvě věci. Tou první je to, jestli tedy budete dbát dál o plošném zvyšování platů lékařů a sester, tak jak tady zaznělo, že je to jeden z cílů sociální demokracie, anebo jestli to má být jenom pro vybrané skupiny, případně pro ty, kteří třeba například slouží noční směny. A druhá věc, budete nějakým způsobem měnit svůj tým tady na ministerstvu, tým nejbližších poradců, spolupracovníků. Děkuju. Tak na první otázku určitě to, co říkal pan premiér, uděláme to 10% navýšení, tak to je jasné, to je závazné a já mám ještě určitý nápad, který představím asi o pár dní později, který by pravděpodobně mohl přivést více sester zpátky do lůžkové péče. Mám určitý nápad, to znamená, že ty 10% navýšení tarifů budou a mám ještě určitý nápad, jakým způsobem přivést sestry. Ta druhá otázka, já si myslím, že jak si ono je třeba začít šetřit vždycky zhora, takže si myslím, že navrhnu vládě určitou redukci například v počtu náměstků. Děkuji. A poslední otázka. Iveta Vávrová, Český rozhlas. Mě by zajímalo na pana ministra, jaké politické funkce si necháte v pražském zastupitelstvu. Já pevně věřím, že se mi podaří zrezignovat. Tam je problematické to zasedání, které bude teď 15., možná dokonce 16. prosince. To se pravděpodobně ještě jako zastupitel zúčastní, bude se nějaké lhůty, rezignace na funkci šéfa finančního výboru a podobně, ale jako já předpokládám, že zrezignuji na funkce zastupitele jak hlavního města, tak pravděpodobně i na zastupitele na Praze 13, což jsou ty dvě funkce, které mám, protože se opravdu domnívám, že on to není jednoduchý rezort a je třeba se mu věnovat naplno, takže zrezignuji. Tak tohle poslední odpověď. Děkuji panu premiérovi, novému ministrovi a děkuji i vám a divákům České televize. Hezký zbytek dne. Děkujeme. Naschledanou. Tak a poprosím, kdyby. Tak pojď ještě sník.